Tak my vás tady všichni moc vítáme, rodiče i děti. A my se vás děti zeptáme, víte, kdo my jsme? No, ještě jdou. Jak já se jmenuju? Ještě někdo jde? Emanuel. Výborně. A moje milá? Červená karpunka. Ne. Máková panenka. Výborně. Tak, máková panenka. A ještě někdo tam za vám jde, jste někdo volali? Tak počkáme na ty poslední. Oni nás třeba budou znát. Tak už jsme všichni? Ne, rodiče, ale to. A my vám, děti, něco musíme povědět. My jsme byli s makovou panenkou na dovolené a vrátili jsme se. A našli jsme náš palouček v takovém nepořádku. Vidíte ty odpadky? Uh-huh. Děti, a je to správně? Ne. Není, že ne? A my bychom si s vámi hrozně rádi zatancovali mazurku, ale musíme to nejdřív uklidit. Pomůžete nám? Jo. Uklidíte nám? Jo. Tak maková panenka vezme košíče. Budete mi pomoct? A pojďte zbírat panenku. Pojďte zemi, tak to vůbec nemá být nějak. Turisti nám to tady necháme. Pojďte za mnou, zatom pojďte, uděláme kroužek a chytíme se všichni za ruce, pojďte. Všichni budeme kamarádi, pojďme si chytit za ruce. Neboj, pojď za mnou. Pojď. A tam chytneš kamaráda, tady chytí holčičku a tak chytíme další, tam mezi sebe nemůžeme všichni. Počkáme ještě tam. Ona chce děti všichni za mama. Všichni za ručičku. Já se za ruce, kamaráda. Holčičky, děti. Děti všechno rozbírají, díme, holčičku, tady k tomu koši. Využijeme moderní výdobytky a už budeme tancovat. A potom vám dá bombónek, jo? Pozor na hřeštý tlačí. Ptáčkové, dobrý den lese, ráno je takové překrásné, že se zpívat se hlasitě lidem i kosům. Pavouci na sítě navlékli rosu. Koukám, že slečna velmi statečná je, když takhle sama jde do neznáma, je. Dobrý den, Karkulko, kam pak jdeš? Babičce do Chalopky, odnést jí narozeninové dárky. A babička má chaloupku na severu? Čího? Tamhle na té straně lesa. Je to jen kousek. Tak já jdu. Já nevidím. To bude dobrý obídek. Vlk,
utíkal přes les do Olomouce, tam sežral babičku, lehl si místo ní do postele a čekal na Karkulku. Ťuk, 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 babičko, to jsem já, červená Karkulka, jdu ti popřát k narozeninám. Jen pojď dál, děvečko, pojď dál, je otevřeno. Dobrý den, babičko, vnučka tvá dnesti, přišla přát zdravíčko a taky štěstí. Děkuju, děvečko, že jsi tak hodná, dneska to vínečko vyzungnu do dna. A babičko, jak to, že máš tak velké uši? To, abych tě lépe slyšela. A babičko, jak to, že máš tak velké oči? To, abych tě lépe viděla. A babičko, jak to, že máš tak velkou pusu? To, abych chtěla ho sežrat. To jsem se to dobře napapal. To byl dobrý obídek. Asi si chvíli zdřímnu. Děti, kdo to tady tak chrápe? Babička nikdy takhle nechrápe. Zakřič, šaký vlk. A co by dělal u babičky v Chaloupce? Já to se podívám. Děti, to není babička, to je vlk, vážně. Co se stalo, kde je babička? Zachráníme babičku? Ano. Jo. Mama! Myslivče! No, jenomže když on tak pěkně prosí, myslivče, dudivý, já mám tak měkké srdce. To jsem se obával. No, no tak co s tebou, no, tak pojď. Já si vlka zašiju, dobře ho použiju. A dám starou matraci, bude to vlk hlídací. Děkuju, děkuju, hurá. Tak děti, a co teď s tím kamením? Potřebujeme pomoc, naházíme ho do studny. Každý si vezme tam kamínek a hodí si do studny. Zítko, odměnu. Pojďte aj za mnou. Jste tady všichni? Nevidíte, kolik je hodin? Za 2:11? V 11 to odjíždí. Kde jste všichni? Tady. Nechcete jet s náma do Bradavic? Jo! Tak zavolejte na ty, ať si pohnou. Za 2 odjíždíme. Honem, nebo jedeme bez vás. A teď chcete s náma odjet do Bradavic expresem. Tak musí proskočit touhle bránou, ale máme na to jenom 30 minut. V 11 se brána zavírá. Tak pojďte na to. I s vozíkama, pojďte. Pojďte, pojďte honem, rychlej, brána se zavře za chvíli. Neohudejte se. Kopci, paní. Pojďte, pojďte, vozíky. Bagáže taky, všechno. Express je veliký, tam se všichni vejdete.
pan profesor Kratikno dostal spěšnou sobu z ministerstva kouzel a tak musel odcestovat, tak mě poprosil, abych to vzala za něho dneska. Tak se naučíme levitační kouzlo. Znáte někdo levitační kouzlo? Ano, Grangerová. To je bezvadné kouzlo, to je super, to vás určitě naučím. Důležitý je pohyb zápěstí. Švihnout a mávnout. Vyzkoušejte si to. Švihnout a mávnout. Děti, taky si to vyzkoušejte. Švihnout a mávnout. Výborně. No a u toho budeme říkat. Wingardium leviosa. Wingardium leviosa. A teď vy, děti? Wingardium leviosa. Výborně. No a byl by někdo ochotný nám to předvést, Grangerová? Ne, samozřejmě, já vím, že ty to umíš, ale... A co pan Weasley? Ten vypadá, že by nám to mohl předvést. Co, pane Weasley, zkuste to? Wingardium leviosa. Nech toho, vypíchneš někomu oko. A navíc říkáš to špatně. Je to leviosa. A ne leviosa. Tak si to zkusila, když jsi tak chytrá. No prosím. Wingardium leviosa. Výborně, výborně, slečno Grangerová, krásné. No a pokud budete všichni trénovat, tak jak slečna Grangerová, budete se pěkně učit, tak všecko zvládnete taky. Takže na příští hodině mi předvedete, jak to krásně umíte. Tímto se s vámi loučím. Ano, Harry? Paní profesorko, mi se ztratila Hedvika. Hedvika se ztratila, ano? Já nemůžu najít křivonožku. Ani křivonožka není. A mě utekla prašivka. I prašivka je pryč. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Teď máme hodinu lektvarů. Lektvary budeme vařit. Pane Potre, pane Weasley, slečno Grangerová, pojďte, uvaříme si dnes nějaký lektvar. A profesor Snipe, jaký lektvar nám doporučíte? Jaký byste připravil? Jako na, při jaké příležitosti potřebujete lektvar? To není v osnovách. Chtěla jsem vás poprosit jenom o pomoc jako kolegu. Ztratili se jí mazlíčky. Rozběhli se někam a nevíme kam. A potřebovali bychom je najít. Tak jestli neznáte nějaký lektvar. Tak potom bychom mohli nějaký lektvar na lepší vidění pro tu hledání těch mazlíčků. A myslíte, že bychom to mohli dětem dát? Aby... Ano, ten jsme zkoušeli minulou hodinu, takže žáci to umí, že? Tak spustíme se do toho. Mohu vám pomoci? Pojďte, kolegyně. Tak pane Potre, jakou první ingredienci dáváme do tohoto lektvaru? Jako kapku krve jednorožce. Ano, tu tady máme, to je správně, postup je správně, takže kapku krve jednorožce. Nebudeme jí tam dávat moc, je to hodně silné. Pane Weasley, a jakou další ingredienci tam dáme? Mrkvový džus. Ne, ne? Dýňový džus, správně, ano, dýňový džus. Přidejte to tam. Řekněte mi kolik, pane profesore. Lejte, lejte, lektvaru vidím, děti je tu hodně, musíme to hodně uvařit. Ještě, ještě. Tak stačí, je to dost silné. A jako poslední ingredienci dáváme... Výsek mandragory. Výborně. Výsek mandragory, ten máme tady, ano. Dáme tam jenom 3, ať toho není moc. Tak, zamícháme to. Už nám to bublá, pění. Nedávejte tam to. Já jsem chtěla jenom vám pomoci jako kouzlem. Tak, myslím, že lektvar je připraven, ale hodně je takový silný. Děti, chcete ho vyzkoušet? Určitě. Tak kdo má teda odvahu vyzkoušet náš lektvar, tak pojďte. Já mám ochutnat. A uvidíme, jestli to bude působit. Ale jenom trošku. Víte, to opatrně, je to hodně silný. Je tam hodně té krve. Každý najde jednoho, ano. Už máme prvního, je to dobrý ten lektvar, chutná vám? Tak řekněte mamince, kapka z krve jednorožce, dýňový džus a kvítek mandragory. Zapamatujete si to? Kdo si dá lektvar ještě? Já. Tak, kdo ještě neměl? Dej ho klidně tady na stůl, to je... My ho dáme do klece. Ty jsi ještě neměl? Jenom jednou můžete, no, protože je to opravdu silné. Lektvar jenom jednou je hodně tak silný. Všechno? Všichni jste měli? Ještě tady slečný. Slečná. Tak. A druhá. Tak. Tak co, už to funguje? Našli jste nějaká zvířátka? No, ještě
tady je, profesore, dívejte. Teda takovou malou myšku, tak to ti teda ty očička teďka výborně slouží. No, tady ještě. To zabralo. Tady taky, lektvar, oba dva? Tak. Ty už je lektvar. Lektvar jenom jednou. Jenom jednou, to je moc silné. To je nebezpečné. To nemůžeš vatnýkrát, to nejde. Tak, děkujeme. A našla jsi nějaký zvířátko? Ho nemutíkej najít. Teda výborně, Sova. Ano, děkujeme. Taky králička, výborně. Pavouka, nebojíš se ho? Děkujem. No, a ještě někdo nějaké zvířátko? Ještě. Ale já myslím, možná by si zasloužili nějakou dobrotu za to, nějakou odměnu, ne? No, ale my jsme si pro děti žádnou odměnu nepřipravili. Tak to se nedá nic dělat, tak nashledanou. Leda ještě, že by, když jsme v té kouzelnické škole, že bychom tady poprosili Harryho, Rona a Hermionu, že by nám zkusili něco vykouzlit, ale nezaručujeme co. Jaký kouzlo se jim povede, jasně, jaký překvapení, tak to zkusíte něco vykouzlit. Abyste se nedivili, když dostanete hadí ocásky třeba, nebo cvrčky, že? Můžou to být, to? Minule to byly žabí stejnka, jo? No, nevíme, co se povede. Tak, zkuste. Zkuste to. Expression Coquinum. Tak, teď jsme tam podíváme se, no něco tu je. Ano, tam je. To by tam tak mohlo být. Pustíme to. Kdo chce popcorn? A určitě si běžte, pojďte. Razítka u Harryho. Jo, super, díky. Máte razítko, díky. Od Hermiony chceme razítko. Tady kondonem, razítko. Od Hermiony. Od Hermiony. Ještě od Hermiony. To je jeden za jeden. Děkujem. Ještě jedno tady teda. Tak děkujeme, že jste navštívili Bradavice. Děti, myš? Pejsek dneska slaví svátek a kočička na rození. Já mám opravdu svátek. Máš svátek? A tak přinesli, co si dají za dárek. Já dárek. A já už kočičko vím. Co kdybychom si upekli dor? Ale opravdový dor. Já bych chtěla takový opravdový dort. Děti, máte rádi dort? Ano. Že jo, a my si ho upečeme. Jenomže já nevím, jak se takový dort dělá. A to nic není, to já přesně vím, co do takového dortu. Co se tam dává? A co tam patří? To tam člověk dá všechno, co má nejraději. Všechno. A když se tam takových věcí dá pět, tak je ten dort pětkrát dobrý. A když se tam dá takových dobrých věcí deset, tak je desetkrát dobrý. Ale když tam dáme takových nejlepších věcí sto, tak je stokrát dobrý. To bude dobrota a my si takový tortiček upečeme a dáme tam sto věcí. No, to je náš největší hrnec. To bude dobrota a dáme tam mouku. Tak já tam dám mlíčko, moje oblíbené. A špetka soli. To bude moc sladké. Tam dám hodně cukru. Hodně cukru, aby to sladil. A špekáčky, ty jo, tu zrno. Ty tak krásně voní. A víš co? Dáme tam moji oblíbenou marmeládu. No, kočičko, tu marmeládu. Ne, to já nemám tu zrno. Místo toho tam dáme
Syrečky, ty ale voní. To bude dobrota. Nebude. Co? A já tam šup tam s ním máslo. Máslo. Co to je? A bombonky, okay. Děti, máte rádi bombonky? Yeah. Šup tam s něma. A víš co? To jsou zkažený. A já tam dám křupové oříšky. Oh, řádku. To je z té slepičky, co si chytl sousedy. A šup tam s tím. Já tam dám česnek od cibuli. Mňam. To bude dobrota, že? Takovou kostičku. To já tu zrát. Tahle je moje poslední. A oříšky a šup tam s nima. S kumálem jsme zapomněli na čokoládu. Sladěvačko. A páreček, kdo má rád párečky? Já. Tak ho tam dáme. A máme ho mít ňam. Pejsku, já myslím, že těch věcí už je tam. Tak 4, 8, 2, minus 6, 100. Pojď, Michal. A míchy, to je ale těžké. Tak. A teď. Ten dort dáme péct a musíme ho péct. Co? Nedalo by se to tak? Musíme ho strčit kam? Do trouby. Tak jo. Počkočičko, to bude dort. Trouba. To je tíha. Pejsku, pomož mi. Já to tam nedám. Tam si. Tam je. Já jsem se, kočičko, syna, unavil. No to já. Já si na chvilku tady sednu a něco si přečtu. No tak mi to přečti aspoň na hlas. Už čteš. Představ si, kočičko. Ano, představuju si. Tady píšou, že v Toveři bude pohádkový les. Oh, pohádkový les, to je úžasný. To bude zase dětí. To, tam se budeme podívat, jo. Dětí, jo. Je, Miška, dívej, to jsme mohli dát do dortu. Ale tak, já zase nějakou. Ano? Cítíš vůni. Je, ten voní, ten ale voní. Já už mám takový hlad, podívej se. To je jenom pejsci, protože my máme nejlepší čich. Tak, a když pejsek říká, že to voní, tak to voní. To voní. A my se teď přesvědčíme, jestli už je opeče. Už to je. Už to, to bude dobrota, děti, to bude dobrota. On se tam povedl. Tak, opatrně. Uf, to je teplo. Ten je těžký, kočička. Ten je těžký. Já, ten je krásný. A už ho můžeme jíst. A teď ho dáme vychladnout. Všechno nebylo dobře. Je fakt super. To pálí. Jo, už nemůžu. Já si zatím trošku lehnu. To si dám. Já si dám. Já si dám. Mňam, mňam. To mě bolí, Píško. Pejsku. Nám zmizel ten dur. On tam mňou. Není. Děti, že vy jste nám ten dur snědli. Ukaž si. A ty. Tady čouhá myší ocásek. A tady drábek. My jsme vám nesnědli. A kde je? Pes. No to je ten hrozně ošklivý černý. A slyšíte? Slyšíte, jak on tam naříká? A proč? On nám ho totiž ten pes sežral. No jo, ale takový dobrý dor. Děkuju. Můžu? Ta je dobrá, ale lehká. Kuš. Tak. No jo, ale proč ho bolí
bříško z našeho úžasného dortu, děti. Něco jsme asi, kočičko, udělali hodně. No však pesek říkal, čím víc věcí, tím líp. Čím větší dort. Moc sladký. Takže syrečky tam můžou být. Teda ne, a špekáček, jo, vidíš špekáček. A tu a ten já mám tu zem. Myš tam být ani musí. Nemusí tam být myš. A kosti a čokoládka taky ne. My jsme to asi popletli. Čokoláda může. Tak, děťátka, my tady máme takový košíček. V každém košíčku je obrázek. A vy, když správně uhádnete, jestli to tam patří do dortu nebo ne, tak dostanete razítko. Tak. A vy nás to totiž naučíte. Ano. A vy musíte pamatovat. Vy už si to budete pamatovat. Patří nebo nepatří? Patří. Ano, výborně, razítko. Tam taky patří. Ano, výborně, razítko. Patří nebo nepatří? Patří. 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 Tatínkovi dáme. Vanilka patří. Tak děkujeme. Následujeme, děťátka. Mějte se krásně. Do pohádky vedou vrátka, vejdeme a je tu matka, která nese nelibě, že má doma dcery dvě, že má doma dcery dvě. Holena je celá po mně, bude paní v tomto domě, Maruška je nevlastní, skoncovat je třeba s ní, skoncovat je třeba s ní. Případný ženich, strčí do dveří ženich, uvidí Mašku a řekne Jošku. Tu bych si vzal, Holence zbyde jen žal. Nestůj tu, Maří, voda už se ti vaří. Přines mi kávu a poduj tu krávu. Udělej, co je třeba. Dostaneš suchý chleba. Suchý chleba, ten jí stačí, ten jí stačí, když je mladší. Když dobře vytrhneš schody, dáme jí napít i vody. Když máš teď na pařeno, vlastně se nudíš, tak teda chudíš. Matíce své a mě chceš, fialenky přineseš. Bez kytek se nevracej, bez tebe nám bude hej. Thank you.
Naše Maruška má tak zlou sestru a ona má úplně zmrzlé ručičky, tak ona potřebuje, abyste jí teď tak pomohli, abyste jí pomohli nazbírat, co měla za úkol ten první úkol, co měla přinést. Fialka. Takže vaším úkolem je se rozhlédnout a přinést jednu kytičku fialek. Jo, běžte se podívat a přineste je Marušce. Tak, všichni jste našli děti. No, ale aby potom vyšlo na ostatní děti, vyšlo. Kdyby náhodou někdo nenašel. Marušce, tak. Ale tam jsou fialky taky. Kdo ještě nenašel, poslouchejte. Ještě jeden, dva malé úkoly vás čekají. No, jenom popřemýšlíte, nikam nepůjdete, jenom popřemýšlíte. Co ještě všechno? Měla Maruška maceše a hlavně přijela. Výborně. Takže fialky, jahody a jablíčka. Tak, teď dostanete razítko. Kdo bude mít razítko, protože jste šikovné děti, dostanete jahodkové lízátko. Kdo bude mít razítko, bude jak se říká? Thank you.
rozhovor. Neustále se mě patíš pod nohy. Já si nevíš, s kým máš tu čest. No, je na čase, pane, abyste se mi představil. Jsem Rakomor, pán všeho nečasu. A přišel jsem si pro svou vyvolenou. Cesty! Vepři, pojďte, pane Zvalenovi. Pomůžeme. Nastávají si mu švagrový. Spoutáme. Rakomora. No, nebylo to tak těžké tě porazit, Mrakomore? Kdyby mě porazil, kdyby mě přímo spoutal! Samozřejmě. Kdyby jsi neměl své švagříčky, švagrý, o kom to tak mluví? Bych tě rozšlápl jako červa! O kom to mluví? Ano, a pokud si chceš zasloužit svou večernici, budeš muset splnit tři úkoly. A ty úkoly ti tady řeknou mý švagrové. Pana, se větrní, pál větu! Tam ti jede těžký úkol, bude to na bystost. Pokud rozplníš, za mě splníš. Pak si umrát. Světem neskušený, já jsem měsíční. Bratr, večernice. Jestli si chceš zasloužit večernici a vzít si za ženu, musíš splnit druhý úkol. Poznat ji mezi princezou. A třetí úkol. Ode mě. Jako osulešníka, bratra nevěsty, tvé budoucí nevěsty, je porazit Rakomora v boji. A to nebude jednoduché, velene, nebude to jednoduché. Ne, ne, kamaráde, těžký. Velene, mám pro tebe těžký úkol. Děti, pomůžete velenovi? Na zemi leží takový těžký geometrický obraz. Pokud byste dokázali naplnit tady tímhle tisíce na... Jo? Tak pomoci každý jeden obrázek a zkuste ho požívat. Kdo ještě nemá? Oplatíte znalosti matematiky, geometrie, respektivy, Pythagorovy věci. Ano, trojúhelník je tam. No. Tak, každý položí. Ano, výborně, pětka do kresky. Ještě? Ano, pojď. Kdo ještě nemá? Ano, výborně, děti. Další, pojďme. Trojúhelníček, hledej, trojúhelníček. Otoč se. No, vidíš. Ještě srdíčko tady chybí, srdíčko. Mám já. Takhle si naši sestru nezaslouží. Bratře, dávej můj. Uvidíme. Bratře větrníku, obstálo to princátko neskušené v této zkoušce? No, no, bylo to na hraně, ale vypadá to, že úkol splnil, za mě splněno. Děkuju vám, děti. Jestli si chceš zasloužit večernici, musíš si ji najít mezi nejkrásnějšími princeznami světa. Dej si pozor, velené. Jsou si podobné jako vejce vejci. A to těžký úkol, děti. Sám nevím, jestli by ho splnil. Za mě ta druhá zleva možná. Patřičku, pomoc ti přichází, měsíční paprsek ji osvítí. Děkuji ti, švagře. Tohle je má nevěsta. Dobře, dobře. To je večernice. Vypadá to, že jsi splnil úkol. Splnil, splnil. A já, jako slunečný pán slunce a všeho života, ti ukládám třetí a nejtěžší úkol. Osvobodím Mrakomora. Princi velené, bojuj! Tak pomoč! Mi jako chlap, velené! Nikdy nedostaneš! Večernice má! Je má! Pozor, je má! Ano. Jen si bodej, velene, jen si bodej! Já jsem nesmrtelný, a večernice! Pusu večernice prostředí. Bude moje! Očaruj meč, velenovi! Thank you.
Hodí se vám, dám děti razítko. A kdo by se chtěl vyfotit, tak tam za ruku. Kdo se chtěl vyfotit, může se vyfotit. My bychom si měli vyfotit. A chci vás čekat. Děkujeme. Jo, se na vás vždycky těšíme. Adi, kde je? Děti, kdo se chce vyfotit, pojďte. Pojďte. Máte jedinou šanci se dostat do pohádky.